000 korun může být vašich, pokud do pátku 29. června správně odpovíte na otázku. Co je to atol? Za A korálový ostrov, za B písečná pláž. Za A korálový ostrov, za B písečná pláž. Volejte na telefonní číslo 906 600 606 a jeden z vás vyhraje na letní dovolenou 50 000 korun. Snídaně s Novou, to je váš úspěšný start. Pump Riders, unikátní závod na kolech, na kterých chybí jedna taková docela důležitá věc. O tom se dozvíme od našich dalších hostů, kteří nás přišli pozvat na Štvanici na tento víkend. Spolu s námi ve studiu je Michal Maroši, nejlepší český biker, a Tomáš Slavík, vítěz závodu světového poháru. Dobré ráno, pánové. Vítejte sportovci, dobré ráno. Tak začneme teda tou charakteristikou toho kola a co tam přebývá nebo schází případně. Tak v podstatě jiné? Pump Riders je disciplína pump track, což v podstatě znamená to, že se na kole pumpuje vlastním tělem. Tady na těch závodech je výjimka, že se jede ještě navíc bez řetězů. A to kolo je v podstatě stejný, jako používáme my dva na four-cross, protože four-cross je naše disciplína, kterou se živíme, nebo kterou jezdíme závodně. Takže kolo je vlastně, je to horský kolo, který je nejlépe mít pevný, anebo bicrossový kolo, protože máme dvě kategorie, což je olympijská disciplína. A teďko ale v tom Pump Riders tam vlastně to kolo nemusí být úplně, tam ty pravidla nejsou proto jasně daná. Jo, tam jsou akorát nějaké úpravy proti klasickému kolu. Přesně tak. Je to vlastně neoficiální disciplína, kde si můžeme dovolit vlastně to, že pojedeme třeba s jednou brzdou na hladkých gumách, jak jsem říkal, bez řetězů, bez převodníků, co nejvíc odlehčený, aby to fičelo. Co všechno se bude o víkendu na Štvanici odehrávat? No tak je to vlastně evropská premiéra, což je dost zásadní věc. Já jsem měl tu možnost v loni jet do Brazílie, kde se jel vlastně první závod. Přivez jsem to sem do Čech a máme to tady, takže budou tady určitě celá špička vlastně bajková a bicrossová z Čech plus pozvaný jezdci zvenku. Takže budeme mít možnost po obědě shlídnout velkolepý závod, vlastně velmi zajímavý a svým způsobem atypický. Jak bude vypadat ta trať? Tratě se připravuje uměle na to? A jasně, jako stavitel trati byl Michal právě, já jsem taky tak nějak trošku konzultoval a pomáhal s tratí. Si postavil takhle vyhrál, že určitě, no. No samozřejmě, jenom pro sebe. Ale trať je připravená tak, aby my jsme v těch zatáčkách na těch skocích mohli nějak reálně zrychlovat, hrát si s tou gravitací a naším kolem, kde vlastně nebude vůbec záležet na nějakých našich silových předpokladech, ale o tom, jak vlastně s tím kolem umíme pracovat a využívat tu gravitaci. Takže trať je vlastně asi 30 vteřin jenom dlouhá, ale bez těch řetězů člověk na tom hodně pumpuje a udělá jako kdyby za tu jízdu, dá se říct, až skoro jako kdyby 100 dřepů, protože na tom kole jako kdyby tak dřepuje. A bude to teda hodně těžký, fyzicky náročný, jak Michal už zkoušel, tak... Zajímavá věc je ta, že se jede ve dvou najednou vlastně paralelně. Takže tím pádem to bude divácky ještě víc atraktivnější, protože klasický pump track se jezdí jako kolem dokola, jenom jakoby jeden jezdec na trati. Takže tady jsou dvě paralelní tratě, startuje se z velkého rozjezdu z lešení, 5 metrů vysokýho, který končí dírou vlastně, takže se to musí jakoby přeskočit. A jsou tam záludné překážky, jsou tam dvouskoky, trojskoky, je tam skok s dírou velkou, kde je jenom jako díra a písek, vysypaný pískem. Takže kdo tam břuchne, tak takže přesně, kdo to neskočí, tak zůstane viset a tak dále. Takže divácká parádička. Rozhodně si myslím, že to bude zajímavý se na to přijít podívat, protože je to vlastně něco, co tady doposavad ještě nikdo naživo nemohl vidět. Já jsem koukal na nějaké fotky a tam bylo vlastně vidět, že úplně ta dráha je v mnoha místech, tak asi z jiné dráhy samozřejmě, tak klopená, že tam v podstatě člověk vodorovně jakoby ve vodorovné poloze. Až něco takového na nás čeká. Že musí jet tak rychle, aby prostě nespadnul, že jo? Dá se říct, že určitě ono, kromě těch zatáček, které jsou hodně naklopený, tak oni jsou téměř, dá se říct, z betonu, takže to kolo tam hodně drží. Jo. A tam se vlastně někdy stává, že to kolo tak strašně moc klopíme, až brousíme vlastně řídítkem vozem, jo. Takže na to si budeme muset dát taky pozor.
A bez řídítek to nejde, že jo? Když ten řetěz nebude řídit, to tam bude... Když už tam není půlka těch věcí, co na normálních kolech je, tak ještě bez řídítek to by bylo asi docela dost zajímavý. Jak to máme časově, Pájo? Končíme, takže jenom ještě připomeňme, kluci, v kolik na Štvanici v Praze? Dneska je celý den trénink, zkoušení tratě, zítra nám začíná kvalifikace od 11, hlavní závod bude od 2 hodin, zhruba do 7, následně pak od 7:30 budou živý koncerty na Turbasu, přímo na místě konání do 10, takže všichni můžete dorazit, zábavy bude habaděj a rozhodně se bude na co dívat. Skvělá akce na víkend, děkujeme za pozvání, ať to jezdí. Moc. Teď si dáme další písničku a pak ne na silnice, ale na Synice, pozor. You know the bed feels warmer